A ja by si s váma chcel rozloučiť krásnou písničku. Prosím vás, to je přesně ten hulka, já už to představí dneska nedám, protože já se omlouvám. Takže na zdraví hasičům, Zuzance a samozřejmě všem. A tak pozvednete číše a na zdraví Sokolnice! Sokolnic! Ještě mě zbývo, vidíš to? Mám 2 hodiny do Prahy vystřízlivět. Každý z nás, myslím, že tyhle malí děti ještě ne, ale možná i oni, protože teď běží, myslím, na všech kanálech taková pohádka, kterou prostě známe všichni. Já, Standa, Hůlka, že jo, a všichni známe tuhle pohádku. Zkusme si říct, kterou pohádku jsme měli nejraději a kterou pohádkou jsme zpívali nejraději. Ruska Máša! Ano, přesně, a je to tady, Ruska Máša! Tu neznám, nebo jim. A jdeme všichni. Chikadab. No co to může být? Nikdo neví. Za chvíličku to zjistíme, protože tohle je písnička, která je nejslavnější v České republice na světě. Učení páni zkušení. Já rád bych vám teď podotknul. Hej, hej, nikdo z vás nemá tušení. Moc krát děkuji. Teďka je na čas, jakože já odejdu a vy mě vytleskáte, ještě jednu řeknete, jo? Tak říkám něco! Ještě jednu! Ještě! Ne, to se tak dělá, jakože ještě jednu! Ještě jednu! Ještě jednu! Ještě jednu! Jo, ono... Ještě jste říkali ještě jednu, protože on mi říká, ještě jednoho Jägra? To ne, hele, já už skoro nevidím. Ještě jednu, ne? Já mám šéfe, tak si... Stando, máš bandasku? To byla samozřejmě písnička, která je moje rozloučková, ale za to, že jste mě tady napojili krásným Jägrem, tak přijde ještě jedna, ale teďka budou tančit úplně všichni, protože tahle písnička nemá úniku. Lady Carnival! Páni a paní, vím, jak se duší žal. Jdeme! Já ti tu duší dět, Lady Carnival. Oh,
lidi. Karneval. To jsem si jenom zadejkal, jak jsem to všechno obešel. Mějte se hezky, Čelka moja nejvíc, ahoj!